Tak tady jsem ukončil poslední track vlog a nacházím se teda ve Velký Bíteši na benzíně, kde jsem dělal noc. Včera jsem sem přijel. Už jsem se trošku bál, že tady nezaparkuju. Nakonec všechno dobře dopadlo. Máme lehce po půl šestý ráno. Já vyrážím, abych byl kolem 8 hodiny na vykládce v Dobrovízi. Složím, pojedu domů, potom pojedu naložit k Berounu nějaký 7,5metrový kus a povezu to do Jinočan. Tam to složím, potom se budu přesouvat do Chrášťan a v Chrášťanech naložím nějakých 12,5 tuny. Jsou to různě velké a typické palety, nevím přesně kolik jich je. A to zítra budu skládat v Jablunkově. Myslím, že tam mám čas na 8.30, takže budeme muset vyrážet brzy ráno. Uvidíme, jak dneska celý den dopadne. Já doufám, že to bude na pohodu, že se všechno podaří dobře naložit a zítra práskáme zase zpět směr Morava. Na tom stoupáku necháváme statně pravý pruh volnej. Jsou tady nějaký kaskadéři, který ho používají, ale já už dlouhodobě ne. Když jsme přejeli na Vysočinu, tak tady místama sněží. Máme tady 2 stupně. A oni to dneska hlásili, že má místama sněžit. A já jsem zrovna čekal, že by to mohlo být na Vysočině. Jo. Že prostě to sněžení tady je obvyklejší než kdekoliv jinde. Na nějakým 158, 159, tak tam byla taky taková rychlá sněhová přehánka. Trvala asi tak 1 kilometr, pak jsem tomu asi ujel. No a tady začíná padat taky a vypadá to, že i docela dost zataženo, takže s největší pravděpodobností možná, než vyjedeme tady z Vysočiny, tak bude sněžit i nadále. Ale je možný, že nejenom na Vysočině. Jinak klidná D1, úplně na pohodu, 6 hodin 20 minut, 101,5 km. Tady v těch místech si vždycky říkám, když se vracím z Moravy, už jsem doma. Středočeský kraj, jakmile minu tu ceduli, tak si říkám, je to jasný. Už jsem doma, už se tady motám jenom okolo komína. No, jinak občas teda vpadne nějaká sněhová vločka, ale není to nic závratného. Tady už se to nedrží ani na trávě nebo v okolí silnic, dálnic. Takže to vypadá, že to bude na pohodu. Já doufám, že mě dneska nic milýho nepřekvapí ohledně sněhu, že všechno v klidu stihnu složit, v klidu stihnu naložit. Už se těším, až si dám zhruba 4-hodinovou pauzu doma. Nebo necelou 4-hodinovou pauzu. Udělám kávu, vyhodím kopejtka. Jo, to bude paráda. Budu muset ještě dotankovat, až všechno složím, naložím. A asi až si naložím i ten Jablunkov na zítra, tak zajdu na firmu. Dotankuju, jinak jsem tankoval i včera. Dolil jsem AD Blue, to asi už nebudu potřebovat. A hlavně jsem tam zvrhnul zhruba 2,5 litru vole, což bylo potřeba, měl jsem to lehce nad minimem. Takže všechny provozní kapaliny by měly být ready. Což je dobrá zpráva.
Aspoň pro mě a pro tohle vozidlo teda. Proč 60, ty vole, ještě brzdíme? No, tak tady ten šoumer, jo? Aha. Takže děkujeme. Jdu přesně na čas, máme 7:45 a odpis se otvírá, to má běžně zvládat. Tyhle bych pochezdil normálně nějakou linku. Jsem přesnější jak švýcarský hodinky. Co tady vymýšlíš? Jo, už jsem se lék. Blesalo jaro, já jsem si říkal, tyjo, paráda, jaro je tady, za chviličku z jara skočíme do léta, takže ideální stav. A ono ouvej, tyjo. Ještě se budeme asi možná hrabat ve sněhu někde. Takže já mám složeno, vykládka trvala asi 10 minut, 4 jsme tam letěli na auto, vybouchali jsme to, buch, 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 a je vyřešeno. No a já si jdu dát teďkon zaslouženou pauzičku. Relax. Tak, do zválení. 11:40, já jsem domluvený s tím chlapákem, že tam budu po 12. hodině, on mi to nakonec posunul, měl to být na 1 hodinu, nakonec v 12:30 a pak mi ještě jednou volal, jestli bych tam mohl být po 12. hodině, že už tam ty chlapáci přijedou nějak ve 11:45 a bude toho prej trošku víc, než bylo avizovaný, jo. Byla nějaká avizovaná 7,5metrová geotextilie, nějaká role, ale jestli co k tomu přibude nebo nepřibude, nevím, to uvidím až na místě. A jsem hlavně zvědavý na váhu, jo, protože oni tam psali na geotextilie do 3,5 tuny. Což jako se mi úplně nezdá, že by to mělo takovou váhu. Uvidíme, uvidíme. Projíždím akorát Hýskov jako směrem na Nižbor, tady se jde parádně okolo vody. Akorát trošku dobitá cesta, jo, ale jako, hele, furt je to v nějaký určitý normě. Furt si tady neurveš kolo a furt lepší než zámecký schody na D1, jo, asi tak, abych to specifikoval. Tak, máme za 10 minut 12, což znamená, že za nějakých 15 minut bych tam mohl být. Za 9 km je tady vlastně zákaz vjezdu nákladňáku nad 12 tun. Teda nad 12 metrů, sorry. Což mi se netýká, já mám přesně 12. Samozřejmě v tom nejhorším místě jsme se potkali s návěsem. Tyvo, já už nemám kam jet, kámo, ale. No, musíš jet ty? Já jsem tady na tom, vole. Na zdi.
Tak co teď? Tam má místo, ne? Neprojedeš? Dáš to tam? Jo. Tak jako Poláka bych tady nečekal, tyhle. No, nebo Poláka bych tu nečekal. Návěs bych tu nečekal. Ono se to tady dá projet samozřejmě na křivoklád až do Rakovníka, jo. Ale jako pouštět se sem s návěsem, jako ani pro solo, jako to není pro žádný sraby, jo, tady. Samozřejmě jsou i horší cesty, ale přece jenom jsme tady na třetí třídě, že jo, takže jako úplně si nejsem jistý, jestli to je vhodný pro návěs, no, ale tak jako Polák to asi zřejmě vyhodnotil jako nejkratší možnou cestu, tak to tady tudy napral, no. Záleží odkud jel, nebo jako je možný, že jsem někam jel třeba skládat, jo. Zase, aby jsme ho nějakým způsobem nekritizovali, jo, zbytečně. Jako možný je vše. Ale prostě tady na ty vozidla se zvýšenou opatrností. No a tady už, ty vole, tady už je to jako opravdu pro odvážnější typy. Tady už přímo přijedu do novýho Jáchymova, jo. Super. Ty větve jsou úplně nejtopovější, doufám, že si tady zase trhnu plachtu, tyva, nahoře. Už to mám jednou lepený nedávno. Jako bych to zrovna nechtěl riskovat znovu, jo. Jako mezi náma, tady to nedáš ani s osobákem, tyva. Nemá kam, jako. Tady je fotbalové hřiště. Já bych to měl někde tady u fotbalového hřiště. Jo, tamhle jak stojí ta Tatra, o. To asi nevidíte. Tady to bude někde po levý ruce. Jak jste viděli sami, měla to být původně jedna geotextilie, nakonec je to asi 8 rolí nebo kolik. Nakládali jsme to bagrem. Ve finále jsem musel ještě rozplachtovat střechu, nestíhal jsem to ještě natáčet, protože jsem tam do toho musel házet kurty a držet role a nevěděl jsem co dřív a nejsem chobotnice, nemám 56 rukou, takže to dopadlo takhle. Letím teda s ním do těch Jinočan, trošku mě tlačí čas ještě, že to bylo dřív, protože teď je za 5.1, cirka nějakých 40 minut do Jinočan pojedu, takže to je 2:45. Po té druhé hodině bych potřeboval vypadnout z Jinočan, abych, protože ta nakládka v těch Chrášťanech, co budu nakládat jablunkov 12,5 tuny, tak je myslím do 3:30, jo. Takže to mám jako docela fest. Mám co dělat. Tak přijíždím do Jinočan. Jdeme to vykopat, pokračuju dál, rychle. Prej, budete tam nakládat jednu roli. To je tohle asi, jedna role.
Takhle se to skládá. Nově. Borec říká, já vytáhnu tu spodní a vypadá to všechno ven. A jednodušší způsob prej jako složit. Taky řešení. Bum. Ta poslední, největší, nejtěžší. Vše venku, svině jedna. Takže mám to složený, rychle se přesouvám do chrášť, ten máme půl třetí akorát, takže jsem říkal, že zrovna takhle jedině by to šlo. No, do půl třetí to vykopat, rychle přejezd, naštěstí to je malý přejezd a naložit a valit domů. Takže zase změna, rozdělat bok, protože tam na výklad se to nemají jak vyložit a ty palety jsou to palety se železnýma svitkama. Celková váha bude něco kolem 13 tun a tam v tom jablunkově, kde to budu skládat, tak tam to nemají jinak, jak jinak vyložit, než z boku ještěrkou. Takže to nemůžeme naložit ze zadu přes rampu takhle krásně, už jsem se radoval. Ale bohužel se to musí naložit celý z boku. Doufám, že nebudu muset plachtovat oba dva boky, protože se to nedá šoupat, je to těžký, ty železné svitky, takže já doufám, že to nějak dám paleťákem tam k tomu boku. Uvidíme. Zima je jako blázen, začalo sněžit, fouká studený vítr. Dneska už to mám do samý plachtování na stavbě, teďko na vykládce ty role, teď zase tohle. No. Udělám zatím dvě pole, už se to naloží, tak zase přitáhnu plachtu a pak budu dělat tam. Tak je to naložený. Já vám tady ukážu. Takhle. Tady už to musí být po dvojkách, jo? Protože tyhle ty jsou širší a už se nevejdou dvě vedle sebe. Takže musí být po dvojkách a ta jedna dvojka má no, přes dvě tuny určitě. Takže jdeme kurtovat, dávat rohy, ráčny, boka. Máme 4:45, já mám teda naloženo, mám natankováno, vyrážím, nebo jsem na cestě domů. Udělám devítku a musím pálit. Já bych byl ráno včas v Jablunkově. Pro tohle video to bude všechno, pakliže chcete vidět cestu do Jablunkova, z Jablunkova potom pojedu na nakládku do Ostravy a z Ostravy potom do Zdic skládat, tak pakliže chcete vidět, jak bude probíhat další můj pracovní den, tak si pusťte další track vlog. Díky za pozornost, mějte se krásně, díky za vaše odběry, sdílení, lajky, komenty. A budu se těšit u dalšího videa, případně u dalšího streamu, ať se daří. Čau, čau.